bolestí nebo... No, je to, pane doktore, vlastně od včerejška. Ten včerejšek se nám prostě moc nevydařil. Víte, my se s manželkou máme moc rádi, ale včera jsem toho měl dost, přišel jsem unavený z práce a první, co bylo, manželka se mě zeptala, jestli jsem nezapomněl vyzvednout její recept. A to mě vyloženě naštvalo, neudržel jsem se a začal jsem jí nadávat. No a ona mi na to vlastně nic neřekla. Akorát pak se tvářila, jako kdybych jí byl udeřil do obličeje. Přitom jsem na ní nikdy nevstáhnul ruku, ani včera, ani nikdy dřív. No ale v noci pak začaly nějaké záškuby oka a dneska vidíte, že už ho skoro nemůže otevřít. A stalo se už někdy něco takového takhle, nebo to bylo poprvé? Ne, to vždycky byla naprosto zdravá. Ona sportuje, tančí, chodí na túry, nepije ani kafe. Za to můžu já, že jsem se k ní nepěkně choval včera. Tak víte co, tohle to všechno může způsobit jako i stres. To nejdřív zasáhne prostě srdce a pak to jde do nervů a podívejte se, ale to je strašně složitý, no, tohleto. Pane kolego? Pane doktore, já se omlouvám, já jsem nevěděl, že tu místnost používáte. Ježíš, to je úplně v pořádku, nic se neděje, co potřebujete? Všechno v pohodě? Jsme se domluvili na tom postupu, že nejlepší bude ta kraniální dekomprese, kterou věří on, že já ji umím jakoby lépe, nebo jsem v ní spolehlivý a vlastně dal mi tu důvěru, že s váma tenhle zákrok vlastně, nebo tuhletu terapii můžu provést, takže můžeme začít klidně teďko. Já vás poprosím teda, manžel předpokládám. No. Dobře, takže jo, vás poprosím jenom vyloženě za tu plentu, já potřebuji vlastně, aby to oko bylo v klidu, aby se nesoustředila, nebo neměla tendenci na vás koukat, nebo by bylo uvolněný. No, zkusíme jiné metody, vlastně takový ty, vlastně zkusíme takovou reverzní léčbu. Vás poprosím, odložte si kompletně a položte si mi na to lehátko, ano?